Ještě předtím, než video začne, tak bych vám chtěl něco říct. Jak už asi z názvu víte, tak je tohle parodie na jedno z mých videí, ale nic, co v tomhle videu uvidíte, nemyslím vážně, takže to prosím vážně neberte, je to jenom ze srandy, ano? Takže si užijte video. Ten začátek XD. Jsou nový skin na Leona a Karla a El Prima. Jo, to vím, no. Jenom tady je malý problém. Já nemám Leona. Že prostě jsme už našli Minecraft, tak proč hrát nějaký klad? Další komentář jsme napsali výváři, ten máte tady, ten si můžete hned přečíst. Tak jo, já doufám, že se vám parodie líbila, pokud jo, můžete dát like, pokud se vám líbí víc mých videí, můžete dát klidně i odběr a já už bych se s váma dneska loučil, takže pro dnešek už asi čuuu.